No a ještě než úplně na oslo začneme, pojďme se podívat na sponzory Olomoucké noční ligy a Ludra Cupu 2019. Generálním sponzorem je pivovar Litovel. Dalšími sponzory jsou Olomoucký kraj, obec Drahanovice, El Premo, NFI Metal, firma Mapei, firma Situs, servis hasičské techniky Kamila Nevřely, autodoprava Gropet Sprint, firma High Spectrum SRO, firma HS Media, zahradnictví Kožušany z Meškalovy, Milan Lakomý, to jsou potraviny v Ludézově, autoservis Pavel Tichý a nejmenovaní členové SDH Ludézov. Hezké.